Eška. No. A tím to končí. Takhle jo, tak to umíš. Tak super, no. Dá se to? Nebo jak? Jo, je to Ale v já jsem to pohodě. nedopsala, já se nemůžu soustředit, protože... A napiš, hele, tvůj kámoš přijel prostě z Anglie, po 8 měsících prostě potřebuje rozptýlení. Nepotřebuje rozptýlení, fakt? Ne, ale Rozptýlení. počkej, No a tak počkej. co, no tak co? Já nepotřebuju žádný kry okolo, já napíšu, co dělám. OK, no tak Kam napiš, jdu a napiš. nazdar. Jdi se ožrat na sever, ne, na Klíž. Na Klíž? Ne? No tak ne, no. Já se potřebuji vyčůrat. No tak já taky potřebuji vyčurat. No tak počkej, ale je červená, není červená. No, tak není červená, no. Oranžáda, no tak to je jasný, že jo. No tak. A vy potřebuješ kadit? Počkej, vykadíme se, nebo ne? No to ne. No tak. No tak tanka, že jo, to je jasný. No co to kraje, On to kraje.